Meč, jehož moc se stala osudová nemálo pirátům a námořníkům. Kde se vzal, jakou měl moc a kam se poděl se smrtí svého posledního majitele? Když dokoukáte video až do konce, tak se to všechno dozvíte. Historie tohoto meče je plná záhad. Traduje se, že ho v Atlantidě uložil sám legendární bůh moře Triton. Má mnohem větší moc, než se na první pohled zdá, a to, protože je do něj zasazen jeden ze tří tritonových safírů, který mu dává jeho sílu. Jedna z jeho největších schopností je možnost nechat ožít neživou hmotu, tedy například lana a plachty lodí. Kapitán tak mohl za pomoci meče obsluhovat celou loď sám. Meč si předávali generace pirátů, až nakonec skončil v rukou nechvalně proslulého Černovouse. Mrzká lůza si chce přisvojit můj korál. Meč má velkou čepel a je vyroben z opravdu kvalitního kovu. Podle legendy byl zapomenut ve ztracené Atlantidě a byl opatřen jedním ze tří tritonových safírů, který mu dával jeho nadpřirozenou sílu. Kdokoliv byl držitelem meče, tak disponoval obrovskou mocí. Mohl oživit neživou hmotu a pohybovat s ní. Toho se využívalo hlavně ve spojitostmi s loděmi, například na to, aby pluli sami. Meč měl s loděmi zvláštní pouto, zejména s pomstou královny Anny. I když meč dělal držitele téměř nezastavitelného v bitvách na moři, dál od lodi se jeho síla zmenšovala. Meč měl pravděpodobně sílu vytvářet větry odnikud, jako to uměl například Cortézův meč. To jsme mohli vidět například u Černovouse i Barbossy. Pravděpodobně také uměl zmenšit lodě, jak to dělal Černovous, ale určitě víme, že je uměl zase zvětšit. Nevíme, jak se k Černovousovi tento mocný meč dostal, ani jak dlouho ho měl u sebe. Rozhodně ale víme, že jeho sílu využíval. Ta byla ještě silnější díky tomu, že byl meč poblíž lodi, v tomto případě pomsty královny Anny. Například díky meči zvyšoval rychlost lodi nebo udržoval kázeň posádky. Když zrovna meč neměl vytažený, tak ho nosil v nadměrně velké pochvě u pasu. Tam ho ale určitě neměl při bitvách a soubojích, protože ho při nich používal a díky němu také zavíral poražené lodě do lahví. Příkladem, který všichni známe, je třeba Černá perla, kterou napadl před začátkem hledání pramene mládí. Tritónovým mečem probudil perlu a poslal ji proti její vlastní posádce. Kapitánu Barbossovi se nakonec podařilo uniknout, ale stálo ho to jeho vlastní nohu. Poraženou perlu pak mečem zmenšil a dal do lahve, kterou přidal ke svým ostatním trofejím. Pro nově příchozí diváky, vítejte a ano, odtud pochází název tohoto kanálu a byl bych rád, kdybyste tomuto kanálu dali odběr. Díky. Černá perla je vláhy. Proč je černá perla vláhy? Poté, co se Jack nuceně ocitl jako člen posádky na pomstě královny Anny, tak využil svého postavení v posádce a respektu, který k němu měli ostatní piráti a vedl na lodi vzpouru proti zombí důstojníkům. Spoura se však zastavila, když se objevil Černovous a všechny překvapil jenom tím, že je na lodi. Dobře, jeho vzhled hrál asi taky roli. Pak se dotkl drahokamu na tritonově meči a loď tak ožila a začala chytat ty, kteří se účastnili vzpoury. Loď dál pokračovala ještě větší rychlostí než předtím a mezi tím byli vzbouřenci chyceni v lanový lodě. Znovu pak byl meč použit, když v zátoce Whitecap Bay posádka chytala mořskou panu. Poté, co začaly pany útočit na piráty ve člnu, Černovou s pomocí meče nechal ožít loď a vypustil z ní řecký oheň, který zahnal pany ke břehu. To však ale rozhodně není vše, co meč uměl, nebo co s ním uměl Černovou, tak určitě vydržte do konce videa, pokud se chcete dozvědět, kde všude se ještě meč ocitl a jak to s ním nakonec dopadlo. A taky mám pro vás na konci pár zajímavostí. Naposledy, kdy Černovou z Tritonův meč použil, bylo při souboji s Hektorem Barbossou u pramene mládí. Barbossa zde byl jako anglický privatýr, který měl podle předpovědi, kterou vyřkl jeden ze zombí důstojníků, zabít Černovouse, protože to byl právě jednonohý muž z věštby. Během souboje zabil Černovous Gilletta, jednoho z Barbossových mužů, který se do souboje připletl omylem. Poté Hektora srazil k zemi, protože mu podsekl jeho berly. Chystal se, že ho zabije, ale rozptýlila ho přítomnost španělských vojáků. Toho využil Barbossa, který ho sekl svým mečem, který byl napuštěný žabým jedem a tím Černovou se smrtelně zranil. Co je to za zradu? Poté, co Černovou zaútočil na Černou perlu, totiž Hektor ztratil svou loď a svůj život vykoupil uříznutím pravé nohy. Neměl však tušení, že je perla zavřená v láhvi a že neleží na dně oceánu, takže si začal zjišťovat informace o Edwardu Teachovi.
Také si získal důvěru krále Jiřího II. A stal se privatýrem. Zjistil, že Tritonův meč skrývá obrovskou sílu, ale že čím dál od lodi je, tak tím víc se tato síla zmenšuje. Také se dozvěděl, že když bude meč jeho, tak bude moct ovládat loď pomstu královny Anny. Černovousovi se pomstil, když ho u pramene mládí seklo otrávenou šavlí a tak ho zabil. Poté si vzal jeho meč, prohlásil, že to je za perlu a zabral si i jeho loď a posádku. Stal se znovu pirátem a s lodí vyrazil do Tortugy. Za perlu. O rok později, během doby, kdy španělský kapitán Armando Salazar ohrožoval nejen piráty v Karibiku, byl Barbossa pořád majitelem tohoto mocného meče. Když se Salazar chystal napadnout pomstu se svou lodí Tichá Máří, tak s ním Hector uzavřel dohodu, že mu přivede Jacka Sparrowa. Toho se však nemrtvým v Hangman's Bay neboli zátoce Catan nepodařilo chytit. A tak byli všichni zbývající Barbossovi muži, včetně svého kapitána, přivázáni hlavou dolů a byli všichni po jednom popravováni. Hector ale se Salazarem domluvil, že mu Jacka z ostrova přivede. Salazar mu tedy vrátil jeho meč a pustil ho z části jeho posádky. Ušetři můj život a já ti chytím Sparrowa. Uzavřem dohodu. Ještě než se vrhneme na finální dobrodružství tohoto dílu, tak můžete dát videu like, pokud se vám líbí. Když se skupinka z Tiché Máří dostala na pevninu, tak Hector vysvobodil Jacka z jeho nedobrovolné svatby a zahnal gang Piera Kellyho. Poté propíchl láhev s perlou a díky moci meče jí vrátil její původní velikost. Během cesty na ostrov Černých skal hrozil Jackovi, že pokud prozradí Karíně, že je jejím otcem, tak mu uřízne mečem jazyk. To se ale nakonec nestalo. Když perlu napadli Španělé, tak Hector bojoval, ale jeden z nemrtvých Hectora řízl do ruky, ale zachránilo ho to, že se už přiblížili k pevnině natolik, že posádka Tiché Máří se vrátila na svou loď. Svůj meč Hector měl, když společně objevili vstup do Poseidonovy hrobky. Když však byl na kotvě a obětoval se pro svou dceru Karínu, tak už meč neměl. Jeho další osud nám není znám. Nakonec videa ještě přidám 5 zajímavostí týkajících se meče. Meč se nejprve objevil v Pirátech z Karibiku online a pak až ve filmech. Ve filmu nebylo nikdy zmíněno jeho jméno, tedy Tritonův meč. V původním scénáři k dílu Na vlnách podivna od Terryho Rossia měla síla meče pocházet z jedné ze 3 Neptunových perel, která byla ukrytá v safíru. Barbossa měl zničit safír a perlu dát do svatebního prstenu své snoubenky Nadirah, která měla být doopravdy ďábelská mořská vdova. Můžete mi napsat do komentáře, jak by se vám tato část ve filmu líbila. Někde se uvádí, že meč oživoval mrtvé a vznikly tak například zombie důstojníci, ale není tomu tak. V tomto případě se totiž jednalo o dílo Černé magie. V původním návrhu scénáře k 5. dílu z roku 2013 měl Hector mečem useknout kotvu, aby odlehčil loď. Sám by však spadl s řetězem do hlubin. Co všechno jste o meči věděli? Budu rád, když se o své znalosti podělíte v komentářích. Díky, že jste video dokoukali až do konce a budu se těšit někdy příště. Kapiš to?